Hello there, tady Hereslor z Dámyhru.cz a vítejte u Mountain Blade Warband. Ano, trošku té historie se vrací na kanál a začneme hrát jednu z nejlepších starých her kolem roku 2005 až 2010 a tou je Mountain Blade Warband. Jedna z nejhezčích jakoby strategií, taká z těch, kdy se u toho nebudete nudit, budete nasraný, a nebude vás to srát jako třeba Hearts of Iron, Stellaris a atd. Takže, začít novou hru. Budeme hrát klasicky Welcome to Adventure Mountain. Proč je to anglicky? Vyber si postoj. Muž. Narodil se před mnoha lety v dalekých krajích. Tvůj otec byl šlechtic, kupec na cestách, lovec, kočovník. Šlechtic. Sotva se naučil chodit a mluvit, začal se poznat svět jako malý Sibel. Takhle. Co by chlapec poslal bydlery v odhoru šlechtických blablabla. Já si to nechám číst. V mládí ti potkala velká změna a já už to žiju a tě stal se s panošem. Hop, mě zníchla moci. Získal jsi právo nosit praporec. Tvůj praporec je znakem tvého stavu a dělá ti čest. Jaký praporec chceš zvolit? Tohle Poláci? To je Němci? Tohle je vypadá blbě. Šavle? Allahu Akbar. Tohle vypadá jak naše. Císad? OK. Tam bylo. Dobrý. Tohle si beru. Jak chceš nastavit úkoly? Nechte mě opustit hru bez uložení. Bez uložení nebude možno opustit hru. Tak. Výuka. Zadejte své jméno. Markus Karl první. Síla, charakteristiky dvakrát, inteligence, ok, boom. Štít. Chirurgie, jo, to je důležitý. Velitelství trade. Jednoručky. Luk si dáme dobrý. Tak. A teď jak bude vypadat? Jako debil. O, chudák štít. Nebojte, časem získáme slávu, bohatství. Jakož to starý dědek? Ne. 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 Až najdu něco. Ne. Co, co je pěkný, tak si to... Tam to bylo pěkný. Ne. To je Španěl. Ale ne, jmenuji se Markus Karl, takže něco. Ne. Ne. Markus nebavuj. Ježišmarja. A ty vlasy, to by byl člověk dobrý, akorát ty vlasy. Ne, tahle výraz nemůže vládnout tomu impériu budoucímu možná. Tohle vypadá dobře, akorát Mongol. Tohle je dobrý. Barva vlasů. Jo, tohle jde. Jaký fous. Máš tu bratku, to je dobrá. Ta bratka byla nejlepší. Jo, tohle k němu hodí.
OK, máme hotovo. Teďka kde mě to vyhodí? Svácké. Sultanát. A přepadli mě. Klasika v Mountain Blade. Hezký. Oj. Kupec. Nazdar. Ty vypadáš. Jste v pořádku? Neříkal. Neříkal jsem si, že aspoň dostaneš všechny o tom dlouhém chlapíkovi. Blablabla. Pokrač. To je klasika. Promluvit. Nyní dovol vysvětlit ti záležitost. Kupci blablabla. Nemám zájem, musím se dělat vlastním záležitostem. Tak, a jdem pryč. Charis. OK, jsme v poušti. Karl. Mauricius. Uložit to konč. Shit, já jsem dal špatnou tu. Kurde fix. To hajzlu. Ne, dobrý, nevadí. Charis. Pojďte, bojci. Současníci turnaje. Držíš tě. Kupec se zbraně, kolik mám peněz? 120, to jde. Na začátek to je dobrý, akorát kuši bych možná prodal. Nekvalitní maluch, to je hodně pěkný. To se možná vemu místo toho. Jo, ať mám trošku. A 116. Tím pádem mám 4! Ačkej, tady byl turnaj. Ale ne, mám koně. Nechápu, kde jich tahám 50. Zemřeš. Ty zemřeš. Oj, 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 slyšel jsem všechno. Chule. Aj, aj. Stoj. To je všechno, to je všechno. Jau. Na něj. Musím vždycky dostat oštěpy. Je tady někdo? Neznám ti. Změní se Karl, Maurus Karl první, když jsem slyšel.
Když máš šlechtickou zástupu, jasně. Chci s tebou něčem promluvit někde v ústojení. Máš pro mě nějaké úkoly? Skutku brzy. Podělaná motorka. Takže, poznámky. Aha, tak to je kousek, tak tam jedem. A na co jdiš tam? Je na ten hrad, ty pako. Tak. Máš nějaké úkoly? Další quest. A, to je hnedka tady vedle. Neposlušný jezdecký kůň. Počkej, já to chtěl schovat. Já zkusím podívat, kde jste. Já si si zapomínám schovat s X, samozřejmě zbraní X. A ještě jsem udělal screenshot, taky dobrý. Ještě? Ahoj. Hledám jménem, může telek zesu... Nebo mi řekl, kde jsem hledal. Ještě. Určitě ji najdete. A bože, tohle bude na dlouho. Jdem si hrát na policajt. Zdravíčko, pane měštěn. I do hajzlu. Ty vypadáš honosně. Tak můžu zajít o téhle vesnici. Jasno, vrtle. Bude to ten, co má nějakou zbraň u sebe. Kde by mohl být blbec? Je rozhodně tady? Such.
takovýho tady nevidím. Reálně, no, není to ten vesnický stařešina. Ne, ten je pašatý. Kurjet. What's this then, eh? Já se vás nebojím. Přepadení v... To vypadá jako vody. Co budou lítat kameny? Šumare, to jsou pezenti. Jo, šutráky. Já mám úplně jednoduchý nápad. Poškození, to je pěkný. Stojí. Musíme se zbavit. Nejdřív všech, co... Mají zbraň na blízko. Což jsou ještě ten zdrá. Pojď sem. Bum. To vykrylo. Jsme se nedomluvili. A kam ty utíkáš? Tak to hned trefím, no. On strhnul. Tykaj. Nechci ustoupit, on se vzdal. To hůl. Pojď jo, pojedem za něm. Spřed. Šest, aha, tak to potom je. 17, ona. Palice, beru. Sekerka, beru. Čepici, beru. Stoj. Zabil jsem tvé bratry. Zabiju i tebe. V turách či v lesích. Stejně pro mě mrtvola si. One v one. One v one. Tričko. Kamen.
Kámen. Kámen a netrefíš se. Tak se ukáž, pojď. Selhal jsi. Nechci už to... Palici. Pláš se sil. To jsi na sobě neměl. Nechci. Pojďme se bát, co se sem. Mám malou armáru. Tak opět hledáme starého dětka. Tak. Pojďme se podívat, jak to pako vypadá. Questy? No, já vím, že to je Faudy Saudi, Emi. No, aha, on tady není. Shit, já jsem hledal pešo týho dětka, on to má tady mír. Čeho se mluvíš? Starám se o ovce. Slyšel jsem, že Veloka vykupuje hrozně velmi vysoké ceny. Okay. Hrozně říkáš, jo? Ty to nevíš. Já musím prostě za tím dětkem. Stovku. Okay. Protože potřebuju pro to. Ne, ten kres dělat nebudu. Hrad krav. Je nás 8. Ještě se tady vnul limu. Podíváme, jestli tady jsou nějaký pěšáci. Co to točí na bandity? Horší bandit. Nemáš žádný questy, tak si nesmí. Oh fuck a sake, to jsem nás bondy tu. Emir, další Emir. Starý odpočinem. Jeden. Pojďme podívat se sem. A... Já jeden. Tak bude rychlejší. Nebo dáme tábor. Chvíli to počkat. Uděláme si chvilku tábor. A... Tady hrát. A já to pro dnešní epizodu zabalím. Pro první. Protože už se nám blíží půl hodina. A... Já nechci, aby tady ty díly byly dlouhý. Takhle, Emir. Slíbil jsem, že Sultan Hakim ode mě dostane skupinu žoldéřů, když bude moci pomoci vyrazit na nás. Jo, přidám se k Sultanatu. To denáru, okay. Máme quest, plus jsem členem sultanátu. Poznámky. Přiveď jednotku rahoštější kopenici. Rahoštější kopenici. Ježišmarja, mám na to 90 dní. Jsme jak kopenici. Kolik to mám peněz? 117. To jsem dostal cenu, to je dobrý. Taky dobrovolníci. Ok, berem. Garuda. To není hlavní město. Není.
Počkej, když jsme u toho hlášení. Co se teda? Poznámky. Frakce. Království my jsme v sultanátu. Jsme ve válce v Rohodském království. Což je? Kecky. Your money or your life. Ježišmarja, pouští batita. 12. A dohaje mají koně. Mají jenom koně. Naštěstí není má rychlejší okoně Mastert. Jaký? Oho. Kyscení nepřed. Nějaký nemůžu říct. Těžký. Oho, kopí moje. Těžší jezdecký kůň. Okej. Palcát. Okej. Nice, looky. Dvanáct, šest, 22. Ha! A to je z poďaného bandity. Jaké kopí, jaké kopí. Bagel. Šipy, šipy. Další palcet. Kolik, že? 200. Ty vole. Tržiště. Boom, 65. Zbrojí hřem. Máme něco? Ekvivalentního naší ceny 500? 440. Docha, je. 10, 10, 15, 15. 22 plus 6. Jo, to má hodnotu 4. Konecky mám dýhru, tady máš. Přespíme tady. A jak jsem řekl, tak tady už to ukončím. Jak jsem řekl, tak tady to ukončíme. A já děkuji, že jste sledovali první epizodu. A my se uvidíme u další produkce. Ciao.